přečtu vám pohádku o tom, jak Mach a Šebestová zachránili sluchátko a s ním i celou školu. Jednou šli Mach a Šebestová do školy ve svátečním a Jonatán nevěděl, co se děje, až mu Šebestová řekla: Víš, Jonatáne, dneska máme školu naposled, dneska se budou rozdávat vysvědčení a to moc dlouho netrvá. Když na nás počkáš, za chvíli budeme zase spolu. A Jonatán přitývl, jakože rozumí, a zůstal sedět před školou. A Mach s Šebestovou vešli do třídy, kde byl hrozný randál. Janečková zapomněla koupit pro paní učitelku bomboněru, na kterou se všichni složili a kluci křičeli. Janečková, tak pro ní skoč, co sedíš? Ale Mach řekl, na to je už pozdě, za chvilku zvoní. Vytáhl z kapsy sluchátko, řekl, co potřebuje a už držel bomboněru v náručí. A všichni byli údivem celý pryč a Horáček řekl Pažoutovi, kamaráde, mi tohle sluchátko, to by skulil oči. A potom se rozdávalo vysvědčení. Mach s Šebestovou si mohli gratulovat, lepší to být už ani nemohlo. Dokonce i takový Kropáček s Čermákovou na tom byli poměrně dobře. Za to Horáček a Pažout dopadli úplně otřesně. Měli samé pětky a paní učitelka řekla, hoši, hoši, řekněte upřímně, bylo vám toto zapotřebí, taková ostuda, no teď už se nedá nic dělat. Tuhle třídu budete opakovat. A Pažoutovi bylo dobré, měl na sebe hrozný vztek a řekl Horáčkovi, mohli jsme se aspoň trošku učit, táta mě zmlátí, že si 14 dní nesednu, ale Horáček mával rukou, co brečíš, troubo, saď se, že domů přijdeme se samýma jedničkama, náhodou vím, jak na to. A nakonec se konala v tělocvičně slavnost, pan ředitel měl dlouhou řeč, ale Mach moc neposlouchal. Pořád si představoval, jaká to bude senzace, až začnou zítra prázdniny, takže ani necítil, že mu kdosi pomalu vytahuje z kapsy sluchátko a potom zrovna, když Šebestová potichu říkala, už to trvá moc dlouho, zvedl kdosi střechu tělocvičny, jako se zvedá poklička z hrnce. A když se žáci a učitelé podívali vzhůru, viděli, jak se na ně z výšky škleví obrovský Horáček s obrovským Pažoutem, kteří byli asi tak dvakrát větší než kostelní věž. A Horáček, kterému koukalo z kapsy ukradené sluchátko, řekl, tak a teď nám paní učitelka napíše nový vysvědčení se samejma jedničkama, jinak na vás šlápnu a hotovo. A Pažout dodal, a než ty jedničky budeme mít, nikdo se ze školy ani nehne. A v tělocvičně nastal strašlivý zmatek. A na ulicích zrovna tak, a lidé propadali panice, chtěli se rychle někam schovat. Čemuž se nemůže nikdo divit, protože když se nad městem objeví z ničeho nic dva obři a ještě k tomu takové známé firmy jako Horáček s Pažoutem, tak to není žádná legrace. A pan ředitel volal, klid, prosím, klid, budeme s Horáčkem a Pažoutem vyjednávat. Jsem přesvědčen, že situaci zvládneme, ale to už pan školník huml, vbíhal do tělocvičny s prázdnými blankety, perem a razítkem a volal na Horáčka, aby mu řekl bydliště a datum narození. Ale paní učitelka začala křičet, pro pána Jána, pane Huml, to přece nejde. Jak bychom mohli dát Horáčkovi a Pažoutovi samé jedničky, když se celý rok neučili? Jak by k tomu přišli ti poctiví žáci, kteří se připravovali od hodiny k hodině? Když takový Pažou si plete tapíra amerického s prasetem a Horáček dodnes neví, kde má pravou a kde levou. Jenomže pan Huml řekl, no jo, to je všecko hezké. Ale jestli ti hoši rozšlápnou školu, tak nemá kde bydlet. A v tom se zhora ozvalo. Tak bude to nebo ne? A paní učitelka řekla silným hlasem. Nebude to, Horáčku. Jedničky nedostaneš, ani kdyby se postavil na hlavu. A než rozšlápneš tu školu, dobře si to rozmysli, nedávno jsme ji stavěli. Jenže sotva to paní učitelka řekla, objevily se v tělocvičně dva ohromné prsty se špinavými nehty. A ty dva prsty zvedly paní učitelku a nesly ji vzhůru. A Šebestová řekla Machovi, ty čululu, to je všecko kvůli tobě. Mně se to nikdy nestalo, aby mi někdo ukradl sluchátko. A Mach řekl, jen klid, Šebestová, mám nápad. Jonatán čeká před školou a tím je všecko zachráněný. A šel k hlavnímu vchodu. Vystrčil hlavu na ulici, dal Jonatánovi do pusy dopis a řekl, upaluj si na letiště, a honem. A Jonatán upaloval s dopisem na letiště. Tam si dopis přečetli, vytáhli z hangáru vrtulník, posadili Jonatána do kabiny a už s ním letěli k městu, nad kterým se tyčili Horáček s Pažoutem jako dvě televizní věže. A Horáček držel paní učitelku na dlani a křičel na ní, tak co,
Napíšete nám ty jedničky nebo nenapíšete? A paní učitelka křičela, ani za nic, Horáčku. Ty jsi se, pane, pěkně vybarvil, jen co je pravda. A Horáček odklopil víko veliké koule, co je na špičce kostela. Paní učitelku do ní strčil a řekl Pažoutovi, sežiň trochu vody, něco mě napadlo. A tak Pažout udělal krok, rozšlápl při tom trafiku a zmrzinářský vozí, nabral z přehrady za městem trochu vody do dlaně a Horáček se naklonil na tělocvičnu a řekl, doufám, že budete nejmoudřejší, teda že budete moudřejší než paní učitelka, jinak vás všechny utopíme jako koťata, Pažoute, pokrop je trochu, ať vidí, že to myslíme vážně. A Pažout začal kropit a v žiku stáli všichni po kolena ve vodě. Pan ředitel, učitelé, žáci, všichni kromě Macha a Šebestové, ti už v tělocvičně nebyli. Ti byli venku na školní zahradě, schováni za rybízem vedle Horáčkovy velikánské boty, čekali tam, až přiletí vrtulník a vrtulník se blížil. Byl vedle těch obrů menší než komár, takže si ho nevšiml ani Horáček, ani Pažout. A vrtulník se blížil k Horáčkově kapse, ze které koukalo ukradené sluchátko. A když byl docela blízko, řekl pilot Jonatánovi hop a Jonatán skočil z vrtulníku. Horáčko vyrovnul do kapsy a tam kousal a kousal, až prokousal velikánskou díru, kterou sluchátko vypadlo na školní zahradu hned vedle rybízu. Max Šebestovou vyskočili a dvojvlastně do toho ohromného sluchátka křičeli, my bysme prosím potřebovali, aby to sluchátko bylo zase tak malé jako dřív. A ze sluchátka se ozvalo, no dobře, ale příště si to sluchátko líp hlídejte, to víte. Já vyhovím vždycky jenom tomu, kdo do mě mluví. A najednou bylo sluchátko zase jako dřív. A Max Šebestovou do něj řekli rychle své přání. A hele, na školní zahradě stál úplně normální Horáček s úplně normálním Pažoutem, který držel v dlaní trochu vody a odevšad se k ním hnalo plno lidí, kteří křičeli a hrozili pěstmi. První běžel zmrzinář Horáček, tlačil před sebou rozlámaný vozík, volal na syna, koukej, co si provedl, počkej doma, já tě přerazím. A syn křičel, to já ne, to Pažout. A koukal zmizet co nejrychleji přes plot. A zatím u kostela stálo červené auto s žebříkem, požárníci sundávali paní učitelku a lidé tleskali a volali, to je paní učitelka, jak má být, trvala na správných zásadách a nedala se zvyklat. A pan ředitel, nedbaje, že má vodu v botách, děkoval dojatě Machovi a Šebestové za záchranu učitelského sboru, žatstva a celé školy, včetně pana školníka, a při té příležitosti řekl doslova, milí žáci 3. B, Machu a Šebestova, vykonali jste v uplynulém roce mnoho záslušného pro blaho našeho ústavu a nyní si věru zasloužíte trochu toho odpočinku a proto já, i celý učitelský sbor vám přejeme 2 měsíce krásného volna. Načež všichni přítomní zatleskali, Max Šebestovou se uklonili a pak vykročili s Jonatánem, s jedním kouzelným, vonavým a sluncem zalitým prázdninám.